You flee, my dream. Come the morning, your scent very star, lilac sweet—to dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you. Střípek ledu, tretí část. Mě to město mu nedělalo dobře. Hned od rána mu všechno kazilo náladu, uvádělo ho do smutku a vyvolávalo hněv. Všechno. Zlobilo ho, že zaspal, čímž se zítra stalo dopoledne. Stekalo ho, že Jenefer zmizela dříve, než se probudil. Musela asi hodně spěchat, protože její malovátka, která měla obvykle pečlivě uložená, ležela rozházená po stolku jako věštecké kostky štětečky s jemnými chloupky, ty velké, jimiž si pudrovala tvář, ty menší na líčení i ty úplně nejmenší na henu, již si barvila řasy. Tušky na obočí, umělé řasy. Pinzety a stříbrné lžičky, krabičky a flakonky z porcelánu a mléčného skla, obsahující, jak dobře věděl, krémy a mastičky z tak obyčejných složek, jako byly saze, husí sádlo a mrkvová šťáva, i tak vybraně tajuplných, jako mandragora, antimon, beladona, kanabis, dračí krev či koncentrovaný jed obrovských štírů. A nad tím vším, všude kolem, vůně šeříku a angreštu, voňavky, kterou používala ze všech okolností. Zůstávala v těch věcech, se trvávala v té vůni. Ale ona sama tady nebyla. Sešel dolů stále rozrušenější a navstekanější. Na všechno. Naštvala ho studená a stuhlá smaženice, kterou mu ke snídani podal hospodský, když se na chvilku znechutí od trho od služky, kterou ohmatával v kuchyni. Zaklínače to hněvalo, protože to děvče mělo nejvýš 12 let. A slzy v očích. Geraltovi nespravil náladu ani vlahý jarní vzduch, ba ani živý ruch v ulicích. Pořád se mu v Aet Ginwell nelíbilo. V městečku, které, jak si říkal, bylo směšnou parodí na všechna městečka, která doposud poznal. Byla to jen karikatura, hlučnější, dusnější, špinavější a otravnější. Stále ještě cítil zbytky zápachu smetiště ve vlasech i oděvu. Rozhodl se zajít do lázně. V lázních ji rozčiloval výraz lazebníka, zírajícího na jeho zaklínecký medailon a na meč, položený na okraji kádě. Rozčilovalo ho, že mu nenabídl nevěstku. Neměl na ní chuť, ale v lázních nabízeli děvky každému, takže ji zlobilo, že u ní udělali výjimku. Když vyšel, byl štiplavě cítit laciným mídlem, ale jeho nálada se ani trochu nezlepšila a Ed Ginwell ani trochu neskrásnilo. Pořád tu nebylo nic, co by se mu mohlo líbit. Nelíbily se mu hromady kravského hnoje, jimž byly některé uličky doslova zavaleny. Nelíbili se mu bráci dřepící úzdi svatyně. Nelíbil se mu kostrbatý nápis na zdi hlásající Elfy do rezervace. Na ho nepustili, poslali ho za starostou na kupeckou gildu. Rozčílilo ho to. Následně ho dopálilo, že starší cechu poho pro změnu poslal na náměstí, kde prý teď má starosta být. Byl to elf, ale díval se na ní tak pohrdavě a spatra, že to bylo velice udívojící u někoho, koho mají co nevidět zahnat do rezervace. Na náměstí bylo plno lidí. Stánků, vozů, koní, volů a much. Na stupínku byl umístěn praný s po něm škátra bláto a lejna. Odsouzenec s pozoruhodným sebeovládáním zprostě nadával svým týznitelům, aniž by přitom nějak zvedal hlas. Gerald měl dost zkušeností a mi mu bylo naprosto jasné, proč se starosta zdržuje v tomhle rumraji. Kupci z karavan měli úplatky už zakalkulovány do ceny zboží a museli je někomu předat. Starosta, který tento zvyk ctil také, přišel, aby se s obchodníkci nemuseli trmácet až na radhaus. Místo, kde úřadoval, označoval špinavě modrý baldachín zvednutý na tyčích. Pod ním stál stůl obležený rozhádanými zájemci. Za stolem seděl starosta Herbold, projevující všem bez rozdílu pohrdání a znechucení, jež se mu zračilo na pobledlé tváři. Hej ty! Kampak? Gerald pomalu zvedl hlavu. A okamžitě v sobě stlumil rozčilení, ovládl vztek, schladl, až byl jako tvrdý, studený střípek ledu. Teď si nemohl dovolit žádné emoce. Muž, který mu stoupil do cesty, Měl vlasy žluté jako peří, žluvy a stejné obočí nad prázdnýma bledýma očima. Úzké dlaně s dlouhými prsty si opíral o z masivních mosazných destiček, na němž visel meč, palcát a dvě díky. Ach tak, poznamenal muž. Poznávám tě. Zaklínač, nemýlim li se? Za herboltem? Gerald přikývl, nespustil ale oči z mužových rukou. Věděl, že přestat je sledovat by mohl být nebezpečné. Slyšel jsem o tobě, zabíječi stůr Pokračoval žlutovlasý a pozoroval Geraltovi ruce. Ačkoliv jsme se dosud nesetkali, určitě si o mě už slyšel. Jmenují se Ivo Mirce, ale říkají mi Cikáda. Zaklínač přikývl, že slyšel. Znal také odměnu, jaká byla na Cikádovu hlavu vypsána ve Vizimě, Kaelfu a Vatvejru. Kdyby do toho mohl mluvit, pozornil by, že ta odměna je příliš nízká, jenže do toho mluvit nemohl. Dobrá, řekl Cikáda, Starosta už na tebe čeká. Může žít. Ale meč tu příteli ponecháš. Mě tady platí, aby zvěděl za to, že dohlížím na pořádek. K Herboltovi se zbraní nikdo nesmí, rozumíš? Geralt ho stejně pokrčil rameny, odepnul pás o vinulým pochvu a podal zbraň Cikádovi. Ten se jen pousmál. No vida! Pokýval hlavou. Jak hezky, beze slůvka, protestu. Věděl jsem, že řeči o tobě budou přehnané, Rád bych, abys mě jednou o meč požádal ty. Poznal bys, co bych ti odpověděl. Hej, cikáro, zvolal jednou starosta. Pusť ho, pojď sem, pane Geralte, pospěš. Vítej, vítej, nechyte nás na chviličku o samotě, páni kupci. Vaše zájmy teď musí ustoupit záležitostem, které jsou pro město mnohem důležitější. Své žádosti předejte mému tajemníkovi. Hraná srdečnost uvítání Geralta nezmátla. Věděl, že to je pouze taktický manévr, který má pomoci při smlouvání. A zároveň dostali tež kupci čas, aby zvážili, zda jsou jejich úplatky dost vysoké. Sadím se, že se tě cikára snažil nevyprovokovat, promluvil Herbold, když letmým pohybem ruky odpověděl na stejně ledabilou Geraltovu úklonu. Nevšímej si toho. cykáda sbírá zbraně na můj příkaz. Pravda, moc mu to nejde, podvou si, dokud ho ale platím já, Musí poslouchat, jinak a ven za městské hradby. Nevšímej si ho. Nač k čertu potřebuješ takového lotra, jako je cikáda. To je tu tak nebezpečno. Je tady klid, protože platí jim cikádu. Zachechtal se mazaně Herbol. Jeho věhla sahá daleko a to se mi hodí. Víš, Aed Ginwell a další města v údolí Tojny podléhají regentům z Rakverelinu. A regenti bývají poslední dobou dosazování a odvolávání i několikrát do roka. Kdyby se aspoň vědělo, proč se vůbec změní, vždyť stejně je každý druhý z nich půl elf nebo čtvrt elf, prokletá krev a rasa, za všechno a zlé stejně mohou elfové. Gerald nedodal, že také voskové, protože ten vtip, i když byl dost známý, každého nerozesmál. Každý nový regent, pokračoval Herbold pobouřeně, začíná odstraňováním místodržících a starostů, které schválil jeho předchůdce, poněvadž potřebuje nějaká vyhřítá místečka pro své příbuzné a známé. Ale potom, co Cikáda udělal před časem vyslancu místého regenta, se mě už nikdo nepokouší vyšel pro mé židle, takže jsem služebně nejstarším starostou nejstaršího režimu. Už si ani nespomínám, kterého. No ale my tady tlacháme a skutek utek, jak říkávala nebožka moje první žena. Přejdeme k věci. Co pak to bylo za plaza za na, na, našem smetišti? Zougl. V životě jsem o ničem takovém neslyšel. Mám dojem, že už je po něm, nemám pravdu? Je po něm. A kolik to bude stát městskou pokladnu? 70? 100. No tak, pane zaklínači, nenapil se z přes míru. 100 marek za zabití nějakého plže usíleného v hromadě hnoje. Plž neplž, starosto, sežral osm lidí, jak si mě sám říkal. Lidí? Ha, to je k smíchu potvora, jak mi bylo řečeno, sežrala starého zákorku, který se proslavil tím, že ho nikdo nikdy neviděl střízlivého. Jednu starou babku z podhradí a pár děcek převozníka Sulirada, což se zjistilo dost pozdě, protože Sulirad ani sám neví, kolik garantů vlastně má. Dělá je totiž moc rychle na to, aby je vůbec dokázal spočítat. To jsou mi ale lidé, vybraní občané našeho města. 80. Kdybych toho Zougla nezabil, sežral by co nevidět někoho důležitějšího. Dejme tomu lékárníka. A kde byste pak vzali mas na čankr? Sto. Sto marek je hromada peněz. Nevím, jestli bych mohl tolik zaplatit třeba i za devítihlavou hlavou hydru. 85. Sto, pane Herbolte. Uvaž, že i když to nebyla zrovna devítihlavá hydra, nikdo tady včetně slavného cikády si s tím zouglem nedokázal poradit. Poněvadž nikdo neměl žaludek na to, aby se hrabal v hovnech a odpadcích. Poslední slovo. 90. 100. 95 pěch u všech démonů a čertů platí. Vyřízeno, usmál se široce Herbolt. Po každé tak parádně smlouváš za klínači, kde pak? Usmál se není pro změnu Geralt. Spíše jen málo kdy. Chtěl jsem ti, starostu, udělat radost. A udělal, ať tě mor skvátí, zařichtal se Herbolt. Holá pachřípku, poběž sem, podej mi knihu a měšec a pěkně tu vysázej 90 marek. Dohodli jsme se na 95. A co daň? Gerald tiše zaláteřil. Starosta podepsala rozmáchlou značkou stvrzenku a pak se podrbal v uchu čistějším koncem pera. Takže teď už na tom smetišti bude klid, he, zaklínači? Měl by být. Byl tam jenom jeden zougl. Mohl se pravda rozmnožit. Zougly jsou obou pohlavní jako třeba slimáci. Co mi to věšíš na nos? Pohledl na ně Herbold úkosem. K rozmnožování jsou vždycky třeba dva, samec a samice, co pak se zougly líhnou jako myši anebo vši ze schnilé slámy ve slamníku. Každý hlupák přece ví, že nejsou žádní myšáci a myšky, že myši jsou všechny stejné a líhnou se sami, ze sebe a ze schnilé slámy. A slímáci se líhnou z mokrého listí, poznamenal tajemník pak Říbek, stále ještě zaměstnaný ukladáním mincí do sloupečku. To přece každý ví, souhlasil Gerát s klidným úsměvem na Nejsou žádní slimáci a slimačky jen listí. A kdo si myslí něco jiného, je hlupá. Dost! Přerušil ho netrpělivě starosta a změřil si ho podezíravým zrakem. Dost už o té havěti! Tak jsem se tě, jestli se na smetišti může ještě něco objevit a tak mi laskavě odpověst. Stručně a jasně. Za nějaký ten měsíc by bylo užitečné smetiště zkontrolovat. Nejlépe se psy. Malí zougli nejsou nebezpeční. A ty bys to zaklínači udělat nemohl? Na odměně bychom se domluvili. Kde pak? zaburčil Geralt a převzal peníze z pahříbkových rukou. Nemám v úmyslu zdržet se ve vašem kouzelném městečku ani týden, natož pak měsíc. Oznamuješ mi tady zajímavou věc. Nenamáhal se Herbold skrýt posměch, třeba že hleděl zaklínači přímo do očí. Dára mě zajímavou, protože já si myslím, že tu povudeš déle. Jsi na omilu, starosto. Skotku, přijel jsem přece s tou černou vědmou, jak se to nikdy si nemohu vzpomenout. Ginevér Ginever nebo tak nějak. Bydlíš s ní u Jesetera a povídá se, že v jedné světnici. A co má být? Jen to, že když ta ženská zavítá do Aed Ginwell, nikdy odtud příliš nespěchá a byla u, u, nás už moc krát. Pak Hříbek si široce usmál svým vykotlaným významným úsměvem. Herbold nepřestával hledět Geraltovi zpříma do očí, jenže bez úsměvu. Geralt se pousmál nejohavněji, jak uměl. Já tedy samozřejmě nic nevím, odvrátil Herbot zrak a začal vrtat podpadkem do země. Zajímá mě to jako psí lejno, ale pamatuj si, že čaroděj Istred je v tomto městě tuze významná osobnost. V podstatě nenahraditelná a doslova k nezaplacení. Těší se u zdejších obyvatel i u přespolních nesmírné vážnosti. My do jeho čarodějnictví ani do jiných věcí nosy nestrkáme. Nejspíše jednáte správně, souhlasil zaklínač. A kde pak bydlí, mohli se zeptat. Ty to nevíš, přece tamhle vidíš ten dům, ten bílý, vysoký, zasazený mezi sklad a šenk. Abych to přirovnal jako svíčka do prdele. Teď ho ale doba nezastihneš, i nedávno u jižního valu vykopal něco ze země a teď tam kolem rije jako krtek. Nahnal do těch výkopů i spoustu lidí. Přijdu tam a ptám se slušně, co pak to mistře kopej za dolíky jako děcko a lidi se začnou smát. Co tam v té zemi hledáš? A on na mě koukne jako na nějakého pitomce a povídá Historii. Jakou pak historii? Ptám se zase já. A on na to Historii lidstva. Odpovědi na otázky. Na to, co bylo a na to, co bude. Hovno tu bylo, já na to. Úhor, hloží a vlkodlaci, dokud nepřišli lidé a nepostavili město. A co bude, záleží na tom, koho zase v Rakverinu udělají regentem, jakého pršivého půl elfa. A v zemi přece žádná historie není nic, tam není, akorát žížal, jestli někdo potřebuje na ryby. A myslíš, že mě poslouchal? Kope si klidně dál. Jestli se s ním chceš vidět, zajdi si k jižnímu valu. Eh, pane starosto, ozval se Pak hříbek. teď bude nejspíš doba, co by dělal při výkopech teď, když. Herbol se na něj výružně zamračil. Pak hříbek se přikrčil, odkašlal si a rozpačitě přešlápl z nohy na nohu. Zaklínač pořád ještě s ošklivým úsněžkem na rtech skřížil paže na prsou. Tedy... <coughs> Odkašla si starosta. Kdo ví, třeba je i strét opravdu doma. Co mě konečně potom? Buď zdrav, starosto, řekl Geralt. Nenamáhá se ani s parodí úklony. Přeji dobrý den. Přistoupil k cikádovi, který mu s zbraní vykročil v ústrety. Beze slova natáhl ruku pro svůj meč, ležící v ohybu cykádova lokte. Cikáda ucukl. Spěcháš za klínači? Spěchám. Prohlédl jsem si tvůj meč. Geralt je přilétl pohledem, jen se při nejlepší vůli nedal označit jako vřelý. Máš se čím chlubit, poznamenal. Není moc těch, kdo ho viděli takhle zblízka. A málo kdo z nich o tom pak mohl ještě i mluvit. Ohoho, zablízka cikáda zuby v úsměvu. To znělo tak hrozivě, až mi přeběhl mráz po zádech. Vždycky mě zaklínači zajímalo, proč se vás lidi tak bojí. A mám dojem, že jsem na to už přišel. Mám naspěch, Cikádo, vrať mi můj meč, buď tak laskav. Jenom kouř v očích, zaklínači, nic víc než kouř v očích. Strašíte lidi jako včelař včeli kouřem a dýmem, těmi svými kamennými ksichty, těmi svými tajemnými pověstmi, které o sobě nejspíš sami rozšiřujete a včely před kouřem utíkají, jsou hloupé místo, aby vrazili svoje žiladlo do zaklínačské prdele, která spuchne jako každá jiná. Říká se o vás, že necítíte jako lidé. Je to lež. Kdyby se do někoho z vás pořádně píchlo, tutově by to ucítil. Už si skončil? Jo, kývil cikára a odevzdal mu meč. Víš, co by mě zajímalo zaklínači? Vím, včelařství. Ne, jenom tak uvažuju, že kdyby třeba vešel do uličky s mečem v ruce z jedné strany ty a z druhé zase já, kdo z nás by došel na konec té uličky. Myslím, že by nebylo špatné vsadit se. Proč se na mě přilepil, cikádo? Hledáš záminku? O co ti jde? O nic, akorát mě moc zajímá, co je pravdy na tom, co se říká mezi lidmi. Že vy, zaklínači, jste tak dobří válečníci, protože nemáte ani srdce, ani duši, ani milosrdenství, ani svědomí. A to má stačit, protože například o mně se říká to tež, a ne důvodně. Strašně by mě tedy zajímalo, kdo z nás dvou by došel na konec uličky. Nevsadíme se. Co říkáš? Říkám, že mám naspěch. Nehodlám ztrácet čas přemýšlením o pitomostech. A nemám ve zvyku se sázet. Kdyby ti ale cikádo někdy napadlo překážet mi projít nějakou uličkou, předem tě varuji, dobře si to rozmysl. Kouř, ušklíbil se cikáda, Jenom kouř v očích zaklínači. Nic víc. Na kdo ví, třeba z nějaké uličce. Kdo ví? You flee my dream come